Tak já si myslím, že jsme do zápasu vstoupili dobře. První třetinu jsme si tam vytvořili nějaké šance. Byli jsme si myslím lepší tu první třetinu, pak se hra vyrovnala. Kladno se podařilo dát dva góly. Vlastně my jsme udělali faul v útočném pásmu a dostali jsme z toho hnedka góla. Ale pak se ta hra zase vyrovnala. Srovnali jsme na 2-2, měli jsme tam nějaké šance, jak my, tak Kladno, a v prodloužení nás podržel Růža, protože tam byly velké šance toho Kladna. My jsme teďka prohráli vlastně na nájezdy, tak jsme tam změnili Kulmana a vyšlo to. My jsme dneska podali bojovný zodpovědný výkon, ale chyběl nám trošinku energie. Soupeř nás přebrusil, vytvořil si víc šancí, než jsme si vytvořili my. My když jsme měli možnost šanci dát góla a odskočit soupeři, jako třeba ten nájezd, tak se nám to nepovedlo. No a zápas jsme do prodloužení, kde jsme měli teda šanci dost, měli jsme za 3 samostatné nájezdy. Nedali jsme a došlo to až do nájezdu a tam bylo ten gól.